Tady už to je zaplý, tak tvařte se přirozeně, jakože se nic neděje. Ahoj, mami! Ahoj, tati a mami! Tak ale mám začít tím záběrem na tu kytaru, chceš to no klidně, jako tak, a potom půjdu nahoru. Potom už nebudou vidět. Zaber tu kytaru s těma nohama, tam chytnu nějaké nové faninky a pak už to jedno. Vezmu ti to tak a potom půjdu nahoru. Jo. A už tady budete nahoře. A už... Jdem tu stejnou, jo? A pojedete. Jo. Je to jako včera. Včela. Tak. Je to včela, jako včela. Je to jako včela. Tak si to odstartujte, hele. Je to jako med. Já už zapínám, odstartuj si to, zlato. Tak můžeme? Ano. Jedněte. No já už je to zaple, jeď. Cha-cha-cha!